Takže Martine, ty jsi po druhý už tuším v Astaně, jak se ti líbí? Ano, tak je to pro mě překvapení, samozřejmě ta Astana se změnila. To bylo úplně seriózní. Ale když bych se na mě začal tlemit, když jsem začal mluvit, tak idiot. Tak ještě jedno, jo. Tam si do kamery koukat. Můžeš takhle, no. Tak, takže Martine, máme těsně před olympiádou, jaký vidíš své šance na olympiádu? Tak já si myslím, že mý šance jsou nulový, ale... ale... ale teď...